Takhle začíná můj pracovní den 24. května 2011. Chráněné krajinné oblasti, Rejvis, Jeseníky. Tady jsem v roku. Máme polední pauzu. Takže podíváme se na ty krásy Rejvisky trochu zblízka. Kostelík. Máme silnici, Zlaté hory směr. Směr Jeseník. Tady pánové ze stavby už jsou po obědě, tak už jdem zase pracovat. Provoz tady je minimální. Počasí ideální, 20 stupňů. Krása. Tak čas, pozdrav, Rejvis.